Je tu polovina týdne, asi nemá smysl opakovat to, co už jsme vám říkali nevím kolikrát, každopádně i ve středu pro vás, Jirko, máme novinkový souhrn. Budeme se bavit o úplně nové české hře, budeme se bavit taky o pokračovacích kauzách kolem driftování Joy-Conů, budeme se bavit o Dragon Age 4 a Overwatch a jdeme na to. A world searching for a hero. A world that needs to be made whole again. A world that is vast. This is the world in my attic. Jak už Zdeněk naznačil, začneme zprávami z domova, nejdřív z domácího rybníku. Povídat si budeme o hře, která se jmenuje Extinction Protocol a je to nová česká minimalistická strategie, která se bude ucházet o přízeň hráčů na Kickstarteru a ještě dnes odpoledne by měla být spuštěna její crowdfundingová kampaň. Mám pocit někdy kolem 4:30, takže pravděpodobně v době, kdy vysledujete tohleto video, tak už se na ní můžete podívat a v případě zájmu pochopitelně autorům přispět. Tuhletu hru má na svědomí malý český studio, který se jmenuje Drawblack. Tvoří ho 3 vývojáři, ale koukal jsem, že pod tou hrou jsou podepsaný i nějaký další lidi v té připravené kampani na Kickstarteru, kterou my už jsme měli možnost vidět, respektive tu její prezentaci se objevují podoby tedy i nějakých dalších autorů. Říkal jsem, že je to minimalistická strategie, ale obsahuje i prvky survivalu, zasazená je do postapokalyptického prostředí a to sebou nese třeba přítomnost nejrůznějších anomálií, které ovlivňují ku příkladu i fyzikální zákony a nutnost teda se tomu nějakým způsobem přizpůsobit. Bude tam hned několik různých prostředí, do kterých se vypravíme a které se budou lišit a v každém tom biomu, který navštívíme, tak právě se bude vyskytovat nějaká jiná anomálie, která bude mít jiný vliv na to dění v tom světě, což by mohlo přispět k nějaký jako pestrosti v rámci té kampaně, v rámci toho single playeru. Ovládat budeme drona, který bude vlastně vybavený jednou jedinou základní a nepostradatelnou funkcí, a sice lanem. S jehož pomocí my vlastně budeme sbírat suroviny, ale i stavět a zároveň budeme budovat naší vlastní základnu, která nám bude sloužit k obraně, protože jak jsem říkal, součástí jsou i ty survival prvky a taky nějaký explorativní prvky, které tě nutí vyrazit do toho světa a trošku ho prozkoumávat právě ve snaze objevit ty suroviny a materiál potřebný k vybudování té vlastní báze. Pokud jde o to stavění, to pak bude probíhat za pomoci nějakých flexibilních konstrukčních bloků. No a tvým úkolem bude mimo jiné tedy najít nějakou rovnováhu mezi fungující ekonomikou a tou obranou, protože neustále na tebe budou dotírat nekonečný vlny nepřátel, který pravděpodobně budou stále sílit, jak to ostatně ve hrách bývá zvykem. Jsou nějaký hry, ke kterým by to šlo připodobnit? Samozřejmě diváci se sledovali to video, ale přesto asi ještě nějaký bližší popsání těch prvků? 100%. Samotní autoři se odvolávají na hry jako Kingdom Classic, Dungeon of the Endless a nebo Darkest Dungeon. Jasám. A pokud jde naopak o třeba estetiku nebo atmosféru té hry, pak zase vzpomínají na relativní klasiku. Dneska už v podobě Stalkera od ukrajinských vývojářů. Hra by se měla pěšně taky poměrně zajímavou znovuhratelností díky hned několika různým prvkům. No a pokud jde o ten Kickstarter, tak tam bych měl ještě zdůraznit, že vývojáři si řekli o $20,000. Na splnění tohoto cíle mají 34 dní, součástí té kampaně jsou přirozeně tak jako obvykle nejrůznější stretch goaly a taky nějaký odměny pro early backery, to znamená pro ty, kteří se rozhodnou hned v té první fázi tenhle ten projekt podpořit. Pokud je o to, na čem tyhle ty výváři dělali předtím, tak jsou to autoři VR zážitku a VR her Golem VR a Arachnoid VR od studia Diver Labs, takže jsou to títiž lidé, kteří se podíleli právě na těch virtuálních výpravách do minulosti i budoucnosti, který máte možnost zakusit v centru Prahy. Hračkářství Hemlis v jeho suterénu se nachází takový ten labyrint chodeb, který autoři z Diveru propojili právě s virtuální realitou a my jsme si ho konec konců byli vyzkoušet. Poslední dvě zásadní informace k titulu Extinction Protocol a sice cílový platformy, který má být PCčko a Mac, ale současně na oficiálních stránkách najdeš informaci, že uvažují výváři o konzolích. Je tam mezi nima Switch?
není tam uvedená žádná konkrétní platforma, prostě je tam zmíněný něco jako, že uvažují o konzolích a plánovaný datum vydání to momentálně připadá na druhý čtvrtletí roku 2020. No tak to vypadá, že už jsou poměrně daleko v tom vývoji, když už to mají takhle, tak budeme držet palce. Jak už říkal Jirka, určitě mrkněte na tu Kickstarterovou stránku. Já jsem tady rozhodně udivenýho nehrál v momentě, kdy tady Jirka říkal ty informace, protože to zpracovával on a fakt jsem o tom vlastně až doteď pořádně nevěděl, protože jsme se vlastně ani nepotkali. Tak jo, tak Extinction Protocol. Teď se přesuneme k něčemu úplně jinému, k něčemu, co vůbec nemá spojitost s Českou republikou, co se týče nějakého základu téhle zprávy, ale samozřejmě se i České republiky dotýká. A to je to už jednou v úvodu vzpomínaný driftování ovladačů nebo Joy-Conů Nintendo Switch, tedy spíš česky řečeno něco jako nežádoucí pohyb nebo nežádoucí fungování těch analogových páček, které na tom Switchi jsou. Věnovali jsme se tomu poměrně podrobně vlastně minulý novinky, kdy jsme se bavili o tom, že už se téhle kauzy začaly zabývat i nějaký velký herní média a že Nintendo pořád nevydalo žádnou nějakou oficiální zprávu, kterou by tohle to nějak komentovalo nebo nabídlo nějaké řešení. A my jsme se v mezičase ptali, jak je to v České republice, co mají dělat hráči tady. A od Conquestu, tedy od společnosti, která tady na našem území oficiálně výrobky do Nintendo distribuuje, včetně her a konzolí, tak nám přišla vlastně zpráva, že to, co se objevilo na Kotaku, tedy vyjádření americké divize Nintendo, je vlastně to, co oni interpretují, s čím se oni stotožňují. A vlastně Conquest říká, že pokud máte nějaký problém, tak napište na stránky podpory, které jsou uvedené pod kontaktama na webu mojenintendo.cz, což je oficiální web, vlastně jakoby, nebo oficiální Nintendová prezentace tady v České republice. Takže tam jsou kontakty, napište buď to e-mail, nebo zavolejte na telefon. Můžeme se prostě nějakým způsobem o tom pobavit, dohodnout a proběhne nějaký servis. Pokud je to zařízení v záruce, tak samozřejmě všechno proběhne úplně v pohodě. Co je důležité dodat, tak někteří z vás, kdo jste to komentovali na našem webu v těch komentářích, tak tam vlastně uvedli, že je to úplně bezproblémový. Jo, že opravdu velice vstřícně Conquest přistupuje k nějakým takovýmhle stížnostem nebo nějakým problémům a snaží se velice efektivně, vyřídit k radosti samozřejmě toho zákazníka. A co jsem se tak nějak ještě jako dočetl, tak oni opravdu tomu přistupují i tak, že třeba i nad rámec té záruky jsou ochotní, když už, když už vyprší, tak i taky nad rámec toho prostě tomu zákazníkovi samozřejmě pomoct. Jasně, to určitě spoustu lidí zajímá tenhle ten pozáruční servis, jak to probíhá, protože řada těch dotčených můžou být právě zákazníci, kteří první, koupili jasně, ten Switch v té úplně první vlně a na ta záruka už se na ně vztahovat třeba nemusí. Ten servis prostě funguje, samozřejmě budete asi muset něco zaplatit, ale nejsou tam prostě žádné bariéry, nebo že by se s váma prostě Conquest nechtěl bavit a vykašlal se na vás. Jasně, takže... ale to, jestli budeš za ten servis platit nebo ne, je poměrně jako klíčový. To je, důležitý, asi to řeší individuálně, žádný jako konkrétní informace od Conquestu, jak k tomu přistupují, nebo nějaká směrnice není. Ale je to zajímavý, protože samozřejmě tahle kauza má vývoj i, dalo by se říct, ve zbytku světa, nebo zejména teda v té Americe, kde je zároveň teda pohrozeno nějakým soudem, nějakou žalobou. A ačkoliv stále nemáme žádný oficiální stanovisko přímo od Nintendo, tak redaktoři webu Vice Games se dostali podle svých slov k nějaký interní informaci, k nějakému internímu oběžníku, který se tohohle z toho problému týká. Měli ho dostat právě lidi, kteří pracují na těchto z těch zákaznických linkách a mají ten kontakt s těma zákazníkama a tak dále v těch servisních střediscích a podobně. A vlastně je tam uvedeno, když to řeknu velice jednoduše, aby se vším souhlasili a těm zákazníkům vyhověli, i když třeba nemají záruku. A to je poměrně důležitý, samozřejmě teda pokud je to pravda, ale pak si ještě povíme, že asi to pravda bude, protože se tam řeší v tomhle oběžníku i ten fakt, kdy prostě třeba nemáš účtenku, nebo takovýhle ty věci, které normálně potřebuješ na to, aby ti někdo kladně vyreklamoval nějaký zboží. Jasně. Oni říkají, ani účtenku po nich nechcete. Prostě pokud mají problém, tak jim prostě jako koukejte vyhovět a bez ptání jim to opravte. Navíc dodávají, že pokud ten člověk, který tam přijde s nějakým poškozeným Joy-Conem a řekne, že už jednou byl opravovaný, tak po něm nechcete žádný jako důkaz, jenom se to podívejte, sami zjistěte, asi mají na to nějaký postup, nebo se tam něco rozbije, nějaká plomba nebo něco takového. Zjistěte, jestli opravdu byl opravovaný. A pokud ten zákazník zažádá, tak mu bez ptání dejte i zpátky peníze za tu první opravu a tu novou přijměte bezplatně. Jo, takže opravdu je to jako maximální snaha vyjít jako vstříc a spíš ten problém nějakým způsobem jako vyřešit tak, aby se o něm nemluvilo, protože prostě pořád Nintendo to nějak nekomunikuje, nějak jako o tom prostě nemluví. A ty redaktoři toho Vice Games to zkoušeli, takže nějaký jejich prostě kolega volal na tu zákaznickou podporu, řekl, že má tenhle problém, že už opravováno bylo. Nejdřív dostal takový ty klasické informace, jako zkuste nainstalovat nový firmware, že jo, prostě nabijte to 100% a tak dále. A pak
nám dejte vědět, jestli se to vrátilo, ten problém. On řekl, že se to vrátilo a oni OK, dobře, posíláme vám už jakoby předplacenou obálku, do které vložte ty vaše joycony, pošlete zpátky a na náš prostě na naše konto nebo na naše peníze to prostě bude opravený a vrátíme vám to zpět. Čili začíná to asi fungovat v praxi. Mm-hmm. Uvidíme, jak to bude fungovat tady. Určitě teďka by se to neobešlo bez nějakého dalšího dotazu směrem ke Conquestu. Rád bych věděl, jestli jako i na tohle oni takhle reagují. Proč ne? Protože vzhledem k tomu, že to je oficiální zastoupení, tak lze předpokládat, že ten průběh toho řešení toho problému by měl být stejný. Podobný, přesně no. Tak. A jenom dodám, že se bavíme o, alespoň teda z toho pohledu Američanů, o ceně cca $40 za tu opravu, jo, nebo za to vyreklamování, za ten servis, prostě, který by museli zaplatit zákazníci, kteří na to prostě nemají nějaký nárok ještě z té záruky, které na ty zboží jsou. Čili nejsou to úplně nezanedbatelné peníze, určitě něco, co by prostě ty hráči měli dostat zpátky. Vypadá to, že v Dragon Age 4 navštívíme region, který se jmenuje Tevinter. Mm-hmm. Alespoň této teorii věří fanoušci. No a jak k tomu komunita dospěla? Na stránkách Amazonu se objevilo nové zboží, nikoli Dragon Age 4, ale povídková sbírka nebo sbírka povídek, jejímž editorem je Patrick Weeks, což je dlouholetý scénárista BioWare a kromě jiného by to měl být i lead writer nového dílu Dragon Age. A tato povídková sbírka nese název Dragon Age The Winter Nights. No a fanoušci se domnívají, a ta teorie není úplně šílená, že by se mohlo jednat o další předzvěst toho, kam se vlastně v tom novém titulu od BioWare vypravíme, protože my víme, že v případě série Dragon Age, ale i ságy Mass Effect, ty videohry často doprovází nejrůznější knížky, příběhy těch knih, respektive ty knihy samotný, vychází kolikrát i před vydáním těch her samotných. A už v minulosti se stalo, že v těchto těch knihách se objevily regiony, kam jsme se posléze v těch hrách skutečně podívali, nebo postavy, které byly pro každý ten, který díl jedný z těch ság z nějakého důvodu důležitý. Je nutný zmínit, že Patrick Weeks není jediným autorem této knihy, protože tak se to uvádí na té produktové stránce na Amazonu, ale on tu informaci korigoval na svém soukromém Twitteru, kde uvedl, že je vlastně editorem v pravém slova smyslu. Mám pocit, že do toho do té povídkové sbírky taky přispěl, ale spousta dalších scénáristů z BioWare přímo se podílela na této antologii a napsali nějaký ze svých příběhů pro tuto knihu, která by se teda měla skládat z víc zápletek, ale všechny by nás měly vzít do té říše Tevinter. Je přitom příznačný, že každá hra ze série Dragon Age byla situovaná právě do nějaký dominantní oblasti nebo do dominantního regionu, který byl symptomatický pro každý ten, který díl, že to byla prostě i v minulosti prostě bylo to svázané s nějakým konkrétním místem. A konkrétně třeba ten Tevinter, to je říše, kterou ovládají mágové, nebo který vládnou mágové a z pohledu Dragon Age by měl být zajímavý i díky tomu, že z podstaty věci tam ku příkladu ty čáry a magie není žádným způsobem omezovaná. Hmm. Jinak je to místo, které bylo už v těch starších hrách opakovaně zmiňované, ale ještě jsme se tam v takovémhle jako podání nikdy dřív nevypravili. No a když se začalo spekulovat o tom, jestli skutečně ta knížka může něco takového naznačovat, tak se samozřejmě sešly i nějaký další důkazy, které podporovaly tuto teorii, že Tevinter bude tím místem, kam se vypravíme ve hře Dragon Age 4. A sice, že ku příkladu poslední DLCčko pro Dragon Age Inquisition s podtitulem Trespasser končilo scénou, ve který hrdina zabodne dýku doprostřed mapy a když kamera sklouzne na tu mapu, tak se tam právě zobrazí ta říše Tevinter, nebo je vidět, že on s tou dýkou zapíchne do srdce říše Tevinter s tím, že tam se ten hrdina má v budoucnu vypravit a vypadá to, že my teda ho tam budeme to bylo, v tom myslím, dalším díle následovat. V nějaký té první vlně těch úplně spekulací někdy na začátku, když se právě probíhalo, kam by se to mohlo vrhnout dál, tak přesně tahle scéna byla častokrát zmiňovaná. Je to možný. Dragon Age jako takové, to regulární pokračování bylo oficiální cestou oznámený loni v prosinci na akci Game Awards, ale ve vývoji by ta hra měla být už od roku 2015. My jsme tady v souvislosti s problematickým vývojem her jako Mass Effect Andromeda nebo Anthem zmiňovali články Kotaku, konkrétně jejich autora Jasona Schreiera, který už v minulosti naznačoval, kterak právě vývoj toho aktuálního dílu Dragon Age je s těmahle těma projektama propojený, proč je vlastně nový Dragon Age ve vývoji tak dlouho, že ten jeho vývoj byl restartovaný, že opakovaně vlastně lidi byli převelený z tohoto projektu právě na Anthem nebo Mass Effect Andromedu, který měli pomoci zachránit nebo měli jim prostě jednoduše přispět svým umem. A v té aktuální verzi by teda údajně na přání EA měl se trošku nový Dragon Age blížit právě i pojetí Anthemu s takovým tím formátem hra jako služba.
A právě i Jason Schreier v jednom z těch svých reportáží zmiňoval ty Winter jako tu oblast, kam se ten Dragon Age měl vypravit a kam jsme se měli co by hráči v budoucnu podívat. Jenže to má jenom malinkatý ještě háček. A sice, že po tom restartu není tak úplně jasný, jestli třeba ten Tevinter neměl být tou cílovou adresou v některých z těch starších iterací a případně, jestli třeba ta sbírka neslouží teďka jako nějaký jako záchranný můstek pro povídky, příběhy, questy a úkoly, které jsme v některých z těch původních verzí třeba měli plnit a teďka najednou by skončili někde v koši. Tak uvidíme, jak to dopadne, já sám se na to hodně těším. Pojďme zpátky do Čech, do České republiky, za hrou DayZ, za týmem samozřejmě Bohemia Interactive, kteří se ve svým pravidelným updateu, měsíčním updateu o tom, jak se to s tou hrou má, tak teďka v červenci pochlubili vlastně nějakýma pozitivníma zprávama, nějakýma milníkama, který se jim podařilo překonat. Samozřejmě zmiňují, že jsou hrdí na to, že ta hra konečně teda je na všech třech cílových platformách k dispozici, to znamená na PC, na Xboxu i na PlayStationu v té verzi alespoň 1.0. Samozřejmě nějaký ten rozdíl mezi PCčkovou verzí a těma konzolima je v tom, co oni říkají, že vlastně tu PCčkovou používají spíš jako na takový rychlý otestování toho, jestli všechno funguje, začlenění prostě nějakých nových prvků a mechanismů a pak to vydání těch updateů souvisejících vydávají na konzolích trochu později, protože tam je i ten proces nějaký ty certifikace a tak dále. Takže tam říkají, jsme velice rádi, že takhle jako je. Říkají taky, že velice těší to, že se hráči k té hře vracejí, to znamená, že se zvyšuje počet lidí podle nějakých ukazatelů na Steamu, kolik to hrajou na PCčku. Třeba ve špičce za posledních 30 dnů dosáhlo až na 19 000 souběžně hrajících hráčů, což jsou čísla, které se naposledy objevily před 3 rokama v zásadě. Jo, takže je to opravdu vidět, že prostě hráče to zajímá, hráči to hrajou. Mluví taky o tom, že se zvyšují počty zhlédnutých hodin a vlastně obecně počty diváků v rámci streamu na Twitchi. Tam třeba za posledních 30 dnů tak zaznamenalo DayZ nárůst o 126% ve smyslu nakoukaných hodin, takže tam zase nějaký ukazatel, že prostě o tom mají hráči zájem. A vzhledem k tomu, že to takhle hezky jako funguje a pokračuje, tak začali zase mluvit o tom, že opravdu chystají nějaký DLCčko, ačkoliv neznáme žádné detaily, tak že prostě chtějí tu hru nějakým dramatičtějším způsobem najednou o něco vylepšit nebo ji tam něčím obohatit. No a tohleto všechno, ačkoliv je to pozitivní, tak to pořád těch hráčích nevyvolává, soudě těch reakcí, komentářů, které se tady objevily nebo různě na Steamu, na sociálních sítích, tak to nevyvolává nějaký extra jako dobrý a pozitivní reakce, protože hráči se ptají, a řekl bych, že celkem zákonitě, se ptají, proč Bohemka připravuje pro DayZ DLCčko, když ta hra prokazatelně na všech těch třech platformách má spoustu bugů, má spoustu glitchů, je nehotová, když to řeknu prostě tak, jak to je. A vývojáři samozřejmě tohleto v tom svým nějakým updateu nějak extra nevysvětlují nebo neříkají. Opírají to jenom o to, že se prostě té hře podle jejich metrik daří. A proto jsme se zeptali člověka, který je velice důležitý pro tenhle ten update, a to je Eugen Harton, což je vlastně šéf vývoje této hry, ale už by se slušelo říct, že bývalý šéf vývoje. Protože součástí tohoto updateu je informace o tom, že Eugen Harton, co by šéf vývoje, zároveň taky Petr Nespešný, což je hlavní designér, brand manager Martin Čulák a PR manažerka Zuzka Cinková alias Baty, že tihle ty lidi odcházejí od toho vývoje pryč a končejí. To je další důvod, proč ty fanoušci na to hledějí s nějakýma pochybama, obavama, co bude dál, a je to samozřejmě i ten důvod, proč jsme se Eugena na tohle přeptali. Eugen nám v podstatě řekl, a je to reflektovaný ve článku, který najdete na našem webu, že je to změna, kterou plánovali už nějakou dobu. A že se fanoušci tím pádem nemají bát o osud DayZ. Zároveň taky sám řekl, že DayZ v tuhle chvíli, z jeho pohledu, čeká teprve to nejlepší, nebo že jako má toho ještě hodně před sebou. A že jsou teprve vlastně jako na začátku. Jo, což mi po nějakých 6,5-7 letech vývoje nepřijde vlastně úplně jako košer, ale kdo ví, třeba opravdu jako chystají spousty nějakých dobrých věcí. Co se týče nějakých důvodů, proč tihle lidi odcházejí, tak Eugen Harton mluvil pouze o sobě a řekl, že ačkoliv si tý práce v Bohemce váží a říká, že to byla sice náročná práce, ale uspokojivá, že ho to strašně bavilo a že by ty roky strávený v Bohemce a u DayZ nikdy za nic nevyměnil, říká, že prostě potřebuje nějakou změnu, potřebuje zkusit něco nového. Čili ten důvod je prostě takovej, že odchází sám za sebe, nebyl vyhozen.
sen a rozhodl se prostě změnit to působiště. Co se týče těch jeho kolegů, tak říká, že ten jeho post a ten jejich post bude nahrazen šikovnými kolegy a kolegyněmi z lidí, kteří u Daisy pracují už nějakou dobu, a neřekl jejich jména. To se nezmiňuje nikde ani v těch oficiálních informacích. Nicméně řekl a vyslovil takový přání a naději, že doufá, že ti lidi, kteří nahradějí všechny ty mnou zmíněný už bývalý zaměstnance, takže jako výjdou z té anonymity a že se stanou tvářema, novýma tvářema té hry. Další věc, na kterou si fanoušci trochu stěžovali, je určitá nekomunikace ze strany právě vývojářů směrem k těm fanouškům. A i o tom Eugen Harton mluvil a říkal, že potřebovali možná i s tím odchodem těch lidí nastavit nějaký nový procesy uvnitř Bohemky, uvnitř toho týmu Daisy. A že to vyžadovalo zkrátka nutnost malinko se odmlčet, něco zrestartovat, něco nějak nastavit nově a že teď už to bude jenom lepší. Alespoň o tom takhle Eugen mluví. A v zásadě pořád se snaží v těch hráčích zachovat ten pozitivní přístup a vlévá jim vlastně naději do žil, že Daisy zkrátka jede dál, pokračuje, má toho ještě hodně před sebou, bude se dál vyvíjet a je samozřejmě zájmem těch vývojářů, aby tu hru dovedli do stavu, která bude těšit nejenom je, ale i ty hráče, to je to nejdůležitější. Čili pokud jste hráči a fanoušci Daisy a tohle vás trochu vyděsilo, nebo možná jste si říkali, že není něco úplně v pohodě, tak minimálně odstupující šéf vývoje tvrdí, že je všechno v pořádku. Z České republiky se vydáme na sever, do Skandinávie, konkrétně do Finska, kde sídlí studio Remedy, který má na kontě kromě mnoha jiných titulů taky značku Alan Wake. A už zase se mluví o tom, že by vlastně bylo docela dobrý, kdyby se dočkala nějakého druhého dílu. Na konto případného pokračování hry Alan Wake se vyjádřil ten nejpovolanější, a sice Sam Lake, jinak tady známý jako původní Max Payne. Ano, protože ta tvář je jeho, přesně tomuto hrdinovi svou podobu. Věnoval rozhovor magazínu IGN a v jejich formátu IGN Unfiltered zmínil jen několik málo vět na konto možný dvojky, ale minimálně tím zase na internetu vykřesal naději, že vývojáři si prostě týhletý značky cení a že přemýšlí o tom, co s ní udělat. Konec konců bylo by asi překvapením, kdyby se o něčem takovým v Remedy nebavili, protože je to jenom pár týdnů, co jsme mluvili o tom, že získali nazpět ty vydavatelský práva, protože oni vlastnili tu značku jako takovou, ale nemohli s ní vlastně nikterak nakládat efektivně, protože Microsoft byl tou jedinou společností, která mohla hru vydat. A to se vztahovalo nejen na ty předchozí díly, čímž myslím regulérní první díl, ten debut, ale i ten spin-off, ano, který byl takový hodně netradiční a byla to samozřejmě víceméně jednohubka. Sam Lake teďka řekl, že pokud by se do nějakého pokračování pustili, že to bude hodně těžký, protože ta laťka je dneska mnohem výš podle něj, než byla v případě toho prvního dílu, respektive v té době, kdy ten první díl vycházel. Já si myslím, že tím nereflektuje jenom obecně tu situaci, že od grafiky nebo rozsahu té hry v případě pokračování by samozřejmě fanoušci s ohledem na to, jak dlouho čekali, měli vysoké očekávání, ale že obecně pro takovýhle typ her je dneska potřeba vyvinout mnohem větší úsilí, že je možná potřeba i početnější tým a přirozeně i větší rozpočet. Říká, že pokud to mají udělat, musí si být jistý, že to udělají správně. Je potřeba, aby podle ní všechny ty části do sebe zapadly. Což jsou, a já se ti ani nedivím, že se tomu trochu pousmíváš, takový jako obecný floskule, protože je to něco, co jsme zvyklí slýchat pravidelně od nejrůznějších vývářů a studií v případě, že mají v držení nějakou podobnou licenci a fanoušci stojí o její pokračování, o nějaký další příspěvek a ti autoři si jednoduše ještě v tuhle chvíli nejsou jistý. My na druhou stranu víme, že v uplynulých letech Remedy minimálně koketovali s nejrůznějšíma prototypama, nápadama, zatímco v těch prvních letech po vydání jedničky se o tom moc nemluvilo a spíš to tajili, tak posléze, jak čas běžel, tak při nejrůznějších příležitostech, na nejrůznějších konferencích lidi ze studia víceméně otevřeně hovořili o tom, že tu bylo hned několik různých nápadů, že tu byly nějaký myšlenky, které by se ta hra a ta série mohla dál rozvíjet, ale nic z toho se bohužel nezhmotnilo a ani si upřímně řečeno nemyslím, že některá z těch vizí, která byla třeba dřív naznačena nebo tak jako nakousnutá právě při takovýchhle příležitostech, že by se měla realizovat. Myslím si, že kdyby chtěli s něčím přijít, že by přišli s nějakým úplně novým nápadem a možná něco málo uslyšíme o této hře třeba dřív, než si myslíme, protože teďka do vydání kontrolu, který připadá na srpen, si myslím, že to není příliš pravděpodobný, ale po něm, když se ta pozornost jako stočí celého toho týmu někam dál, tak bych se vůbec nedivil tomu, kdyby třeba ta nějaká
nějaký úsilí, co se této značky týče, třeba začalo tím, že se přece jenom Alan Wake podívá na nějaký další platformy. Já si hlavně nemyslím, že ty slova, které tady se interpretoval za Alana Wakea, že by byly jako úplně na místě, jo? Vzhledem k tomu, že jak už Quantum Break, tak i Control minimálně po té stránce technický vypadají velmi zdařile, vypadají jako tříáčkový hry bez nějakého velkého přemýšlení. Jo, možná to třeba nesnese srovnání s úplně těma nejlepšíma titulama nebo do detailu dohnanýma titulama, ale v tomhle ohledu si myslím, že by jako na to měli. Pak samozřejmě bude záležet na tom, co jsou schopní udělat pro tuhle hru, kolik lidí alokovat, kolik nějakých zdrojů obecně. A asi i úspěch nebo neúspěch Kontrolu může rozhodnout o tom, kolik zdrojů na to budou mít. Přesně tak, přesně tak. Pojďme dál, pojďme k Overwatchi. Vy, kdo hrajete Overwatch, tak už určitě víte, že do hry přibyl 31. nový hrdina. Tím hrdinou je astrofyzik Sigma. A skutečně jsme se dočkali v uplynulých několika hodinách, dalo by se říct, dnech jeho poměrně podrobného představení, který si tady teda samozřejmě projdeme, abyste věděli případně, když jste třeba dlouho Overwatch nehráli, jestli se kvůli Sigmovi vrátit. Je z Olomouce, předpokládám. Sigma není z Olomouce. Tak to je zklamání. Sigma je z Nizozemska. Aha. To se málo kde zmiňuje, protože tohle to bylo třeba součástí těch informací, které výváři vydali prostřednictvím videa, který má asi 8 minut, a kde právě ta postava je představená vlastně bez jakýchkoliv záběrů do hry, takže jako je to takový kecací video, nevím, jestli to jako někdo dokoukal nebo na to koukal. Nicméně, Sigma je z Nizozemska, jmenuje se, a teď omlouvám se za svoji nizozemštinu, Sybren de Coupier. A to bylo skoro francouzsky, takže Sybren de Coupier, nevím, jak se to správně má vyslovovat. Chtěl jsem chrochtat a nešlo to. Je to vědec, je to spíš takový šílený vědec, minimálně tak, jak je popisovaný, protože on zkoumal černý díry. To je něco, co ho šíleně fascinovalo podle toho lóru. Chtěl vždycky využít jejich sílu pro nějakou svoji vlastní potřebu, ale malinko se z toho zcvoknul, protože na vesmírné stanici dělal právě nějaký experiment s nějakýma malejma černýma dírama. To se mu vymklo z ruky, nezemřel, ale stvoknul se z toho, úplně se z toho zbláznil a nějaká prostě agentura nebo nějaká vláda ho zavřela do nějakého ústavu a zkoumá ho, protože on je, alespoň z toho, co jsem pochopil, vlastně rozpolcený na několika místech najednou. Jo, všechno se to točí kolem právě toho cestování jakoby časem, těma černýma dírama. Jo, takže to vlastně vypadá jako, že i on uvnitř je takový jako hodně schizofrenický, ale i právě navenek, jo, že někde je to chlápek upoutaný na lůžko, pak je tam takový jako přeblik a je zpátky v té svý laboratoři, pak zase přeblik a má na sobě nějaký ten válečný úbor, ve kterým vlastně hraješ po Overwatchi. Jo, takže je to takový celý jako psychedelický a zmatený. Nicméně odsud pochází to jeho označení Sigma, protože v tom ústavu, kde ho zkoumají, mu říkají, že je to Subject Sigma, takže odsud to je. Mluví se v těch materiálech o tom, že doslova vidí matematiku. No, že prostě jako před sebou vidí ty čísla a tak dál. A díky tomu je schopný ovládat gravitaci, nebo minimálně využívat tu gravitaci k nějakým svým věcem. Dostáváme se už víceméně do té hry samotné, kde Sigma se pohybuje nad zemí, vlastně lítá, je boss, což prej spoustu hráčů jako znervózňuje, že prostě má holý prsty, nevím, jako se nesmí ukázat kotníky nebo prsty, tak já nevím. Když nechodíš po zemi, tak nemusíš boty. Tady v Praze tak. Lidi nenosí boty a přitom ani nelevitují. Tak, ano, ale často třeba ani košile, nebo tak. Někdy ani, no to je jedno. Ani stud, to jsi řekl moc hezky. Sigma je tank, to je taky asi důležité, aby tady padlo. Vývojáři z Blizzardu říkají, že tank prostě ve hře chyběl, nějaký další, takže ho tam po bok třeba Reinharda přidali. A jakožto tank, tak má samozřejmě nějaké svoje speciální schopnosti. Ta útočná věc, kterou on má, je hypersphere, a to jsou vlastně nějaký tyhle ty černý díry, takovýhle koule, který on může poslat směrem k nějakému nepříteli. Minimálně jednou se od země jsou schopní odrazit a v momentě, kdy doplou na to místo, kam si je ty poslal, tak udělají nějaký plošný damage. A ještě vlastně během toho plošného damage ty nepřátelé, kteří jsou kolem, tak je to vlastně jako stahuje dovnitř. Není nějak moc, ale mají tam nějaký prostě jako gravitační takový tah, jo, který je vlastně udržuje poblíž toho výbuchu. Vývojáři třeba říkají, že se to hodí právě, když utočíte na nějakého jiného tanka, mnou zmíněného třeba Reinharda, on má ten štít, že jo, ale ten štít není až k zemi. Takže to vlastně můžeš třeba hodit pod ten štít, jo, a dostat se vlastně do té pozice, kde vždycky chceš být proti tomu tankovi. Další věc, kterou má, tak je něco, co se jmenuje Kinetic Grasp, a to je vlastně pole, který on kolem sebe vytvoří, gravitační. To přeměňuje na vlastní štít tím, že do toho pohlcuje střely ostatních, což je známá mechanika, a to se dá nabít až na nějakých 400 jednotek toho štítu.
Výváři mluví o tom, že samozřejmě to ještě bude podléhat nějakému dalšímu balancování. Teďka už je Sigma po těch testovacích serverech k dispozici i na publiku, takže až to projde spoustou bitev, tak to nějakým způsobem upravějí. Další útočná abilita se jmenuje S-Rection. Ta udělá takový jako, nebo on sformuje z ničeho takový jako shooter, takový kámen a ty na nepřátele hodí, takže to je zase nějaký takovýhle jakoby brutální damage s tím, že i toho nepřítele, který ho to zasáhne, tak ho to srazí k zemi, takže ho to vlastně jako vyřadí z toho boje na nějakou chvilku, což je taky důležitý. No a ta ultimátka, ta se mi líbí hrozně moc. To se jmenuje prostě gravitační šok, kdy vlastně on pošle plošný damage, který se na zemi zobrazí několik vteřin předtím, než se stane pomocí nějakého terče, ukazatele, takže ty jakožto nepřítel má šanci z toho utíct pryč, ale když si to nepodaří, tak ty a všichni ostatní nepřátelé, kteří v té výseči budou, tak se jim vlastně vypne gravitace, když to řekne. Já jsem si myslel přesně, že něco takového řekneš, přesně tak bych to udělal. Oni se vznesou, nemůžou se hýbat, takže jenom levitují ve vzduchu. Tím pádem jsou poměrně snadným cílem, jsou velmi zranitelný, protože v Overwatchi se prostě musíte neustále hejbat. Čili tvůj tým do nich může začít šít, ale co je ještě lepší, na konci, až to končí ta ultimátka, tak to si má ještě řízne vozem a za 50% života jim to udělá damage. Takže je to vlastně takřka všechny zabije, pokud to trefíš. Jo? Samozřejmě se tomu dá vyhnout tím, že vidíš ten terč, máš nějakou možnost toho utíct, ale v zápalu toho boje to někdy buď to nevidíš, nevšimneš, nemáš čas, nestíháš a tak dál. Čili to fakt jako působí hodně, hodně badass, moc se mi to líbí, ale jak říkali vyváři, ještě tohle není vytesaný do kamene, takhle to nemusí nutně všechny ty účinky být, prostě projde to balancem jako všechno. No a druhá zpráva, která se Overwatchi týče, váže, a to není moc dlouhý, tak je to, že v Overwatchi, a to možná i potrhuje to, že ta hra pořád je živá, pořád ty hráče zajímá, hráči v ní utratili už přes miliardu dolarů na těch inapech, na těch jakoby platbách uvnitř. Což je jako šílený. To je dost hodně peněz. Zdá se to jako hodně, ale Overwatch rozhodně není jedinou hrou. Je to už 64. hra pro konzole, PC nebo mobily, ve který se utratila alespoň miliarda dolarů prostřednictvím těch transakcí uvnitř. A zároveň je to 6. hra od Blizzardu, která pokořila tuhle hranici. Jo, takže Overwatch společně s WoWkem, Call of Duty, pokud budeme brát Activision Blizzard samozřejmě dohromady, takže WoWko, Call of Duty, Destiny, Candy Crush Saga a Hearthstone. To jsou všechno tituly, kde ta miliarda padla taky. Čili... A navíc ještě titul, který je placen. Žádná free-to-play záležitost. Přesně, není to free-to-play, to je určitě důležitý zmínit. Takže je to jako prvenství, samozřejmě velký číslo, ale Overwatch samozřejmě není sám. Dobré, tak teďka přijíždí Vortex Express s jízdními řády, seznámíme vás s nějakými plánovanými daty vydání, případně nějakými odklady. Nejdřív se budeme věnovat Tycoonu, který se jmenuje Two Point Hospital, což je hra, která sama o sobě, myslím, právem tvrdí, že je duchovním nástupcem kultovního Team Hospitalu. Konec konců dělali na ní i někteří z bývalých vývojářů, právě z bývalých autorů Team Hospitalu, lidi, kteří prošli studii jako Bullfrog nebo Lionhead. Ta hra byla doteďka k dispozici jenom na PCčku, na Macu, na Linuxu, no prostě na počítačových platformách, ale ještě letos bez přesného data vydání by se podle Segi měla objevit na konzolích, konkrétně na PlayStation 4, na Xbox One a taky na Switchi. Obsahovat přirozeně bude tato nová verze, konzolová verze, všechny DLCčka, její ovládání a podoba by měla být ušitá na míru tomu, že tu hru budeme ovládat prostřednictvím gamepadu nejčastěji, když nepočítám dotykovou obrazovku, která by se třeba nabízela u toho Switche. Nebo myš jako klávesnice u Xboxu třeba podporovaná. Ano, ta možnost jasně tady je, ale to defaultní ovládání určitě musí asi 100%. Musí vývojáři ctít, že jim ten gamepad klasický. 100%. A při této příležitosti se autoři pochlubili novým docela vtipným trailerem, který samozřejmě připomíná všechny možné libůstky a bizarní nemoci, které se v této hře objevují. Tudíž se tak trošku nabízí otázka, jestli na to nebudou třeba chtít čeští vývojáři odpovědní za Project Hospital taky v budoucnu, pokud to bude samozřejmě v jejich silách nějak reagovat a nebudou chtít taky připravit nějakou konzolovou verzi. A já přemýšlím nad tím, že vlastně myslím nějaká switchová verze vzniká, nejsem s tím úplně jistý. Jako vím, že určitě nevím proč, venku, ale mám jako v hlavě, že jsem něco takového asi viděl, ale nebudeme tady fabulovat, protože to nemám potvrzený. Dobrá. Tak přesuneme se k dalšímu vydání. To se týká první epizody pro The Division 2, pro tenhle ten titul. Tenhle ten obsah už je venku, ale jenom pro majitele, respektive držitele Year One PSu. Ti ostatní se dočkají 30. července, protože tenhle ten obsah v rámci těchto epizod, který jsme
si už v minulosti představovali, když Ubisoft na ně začal lákat, bude samozřejmě posléze k dispozici zdarma všem. Pokud jde o příběh, tak co se týče této první epizody, tak ta naváže přesně tam, kde příběh té základní hry skončil, ale vezme dál do nový lokace, respektive do nových lokací a podobně jako ty další expedice, konec konců ten název této první epizody, který by tady měl zaznít, ten zní DC Outskirts Expeditions, ten se odvolává na to, že se vypravíme za hranice Washingtonu, respektive na okraj Washingtonu. Čekají na nás dvě hlavní mise, v nich se vypravíme jednak do zoo a pak do nějaké lesní oblasti. Přirozeně se tedy dočkáme i nějakého nového vybavení, nových zbraní a čekají nás právě i nový typ misí těch takzvaných expedicí. I pro tenhle ten obsah Ubisoft přirozeně vytvořil nový trailer nebo nový video, kterým láká na tohleto DLCčko nebo na tuhletu expanzi a spoustu dalších poznámek, kterýma úplně nechci zaplevili tohleto povídání, byste našli na oficiálním blogu a oficiální stránce, kde je to důkladně vyjmenované, co všechno tohleto obsahový rozšíření ještě přináší. Další hra, o který si budeme povídat, je Blacksad, který byl na neštěstí odložený, ale naštěstí ne na příliš dlouho. Celým jménem je to Blacksad Under the Skin. Je to slibně vypadající adventura od španělského studia Pendul, o který má na kontě série Runway. Tuhle tu hru vydávají Microids, což jsou mimo jiné taky autoři velice ceněných strategií, ku příkladu série Siberia. A je to adaptace úspěšného komiksu, taková atypická noárová detektivka, zasazená do 50. let 20. století. Super. V níž ovšem vystupují zvířata na místo lidí a vy hrajete za kočičího detektiva. To je ještě víc super. Za nějakou pantera, že jo? On je myslím černý nějaký. Je to nějaká velká kočka, není to úplně nějaká micka. A vypadá to fakt fantasticky, mě to strašně líbí. Vypadá to vážně dobře a navíc Pendulo Studios mají na kontě jako celou řadu úspěšných her, konec konců není to jenom série Runway, která už je taky poměrně letitá v tom smyslu, že to ani nejsou žádní začátečníci, ale vytvořili i ten Yesterday a tak dále. Jsou to skutečně zkušení autoři, zrovna dneska při přípravě těch novinek jsem si říkal, že na rozdíl třeba od toho studia Pyro a tak dále, jim se daří za tu španělskou scénu pořád tu pochodeň držet a že vlastně fungují už docela dlouho a jsou to tradiční vývojáři. Původně měl Blacksad vyjít někdy v září, už si nepamatuju přesný datum, nepoznamenal jsem si to, odložený byl na 5. listopadu, aby to trošku kompenzovali autoři a vydavatel tuto jako nešťastnou zprávu fanouškům, tak si připravili pro ně aspoň nový bezplatný making of video, který trvá 5,5 minuty a seznámí vás podle očekávání s tím, jak tato hra vzniká. A pokud je o cílové platformy, tak titul míří na Windows, Mac, Switch, PlayStation 4 a Xbox One. No a poslední datum vydání, respektive spuštění, je taky velice aktuální, protože právě dnes dorazí na konzoli PlayStation 4 služba EA Access po pouhých 5 letech, protože v roce 2014 se objevila na Xbox One, posléze, co by Origin Access byla její ekvivalent spuštěn taky samozřejmě na PC, a pak ta verze Premiere a tak dál, tak Sony se teďka taky ustrnula a vlastně si rozmyslela to svý původní tvrzení, že o něco takového by určitě na PlayStationu hráči neměli zájem, protože se ukázalo, že by o to zájem měli. Služba jako taková bude stát $5 měsíčně, respektive $30 za rok a obnáší kromě přístupu k těm bezplatným titulům nebo titulům, které jsou obsažený v té knihovně v rámci toho předplatného, i nějaký slevy exkluzivní a taky možnost vyzkoušet si trial verze, kolikrát třeba i 10 hodin z nějaký nový velký hry, pokud se jedná o nějaký menší tituly, který třeba ani nemusí trvat 10 hodin nebo sotva 10 hodin, tak tam samozřejmě ten trial je nějakým adekvátním způsobem omezený buď časově, anebo třeba jenom na část úrovní. Pojďme k cyberpunku, i když by bylo asi lepší říct k cyberpranku, hře, která má navíc číslovku nikoliv 2077, ale 2069. Je to hra, která se objevila už na konci června na Steamu. Vývojáři z neznámého studia Cyberpath slibovali už na první pohled něco, co asi nebude úplně nějaká seriózní záležitost. Mluvili o tom v popisku hry Cyberprank 2069, že to bude RPGčko úplně revolučního střihu, něco, co jste ještě nikdy neviděli. Mluvili o tom, že se vžijete do role nějakého policisty z minulosti, který v nějakém cyberghetu nějakého šíleného futuristického města se snaží přijít všemu na kloub a zbohatnout a být nejbohatším obyvatelem vlastně tohohle z toho cyberpunkového města. A vývojáři, ačkoliv nazvali tuhle hru Cyberprank 2069 po 2 nezdařených pokusech podle zápisu na nějakým SteamDB v historii, původně se to mělo jmenovat Cyberfuck 2069,
pak i Cyberpunk 2069, nakonec Cyberprank, tak v těch prvních nějakých náznacích, bez toho na ten název, vlastně jsi jako mohl říct při pohledu na ty obrázky, to dá vlastně jako docela dobře. To jako není úplně jako blbý, jako jo, tak je to nějaká hra, která prostě bude parodovat v Cyberpunk 2077, OK, bereme, ale jako furt ty obrázky vypadaly hodně, hodně, hodně slibně. Blbý je to, že když ta hra teďka v sobotu vyšla, stála 7 euro, 7,50, tak blbý je to, že tohle byla taková jako potěmkinová vesnička, protože tam došlo k takovému tomu nechválně proslulému asset flipování, tedy vlastně používání už předem připravených modelů a tak dál. Čili bylo jasný, že to, co jsme viděli na těch obrázcích, těch nepohyblivých obrázcích, je prostě jenom nějaký fakt hezký model zasazený do nějaký scény. Protože když se začaly objevovat ty první obrázky od hráčů, kteří to skutečně koupili a hráli, a pár jich bylo, pár desítek jich bylo, tak bylo vidět, že prostě se tam propadávají těma texturama, že prostě vidějí to město ze spodu celý, který je úplně jako fakt jak nějaká taková ta kulisa těch westernových městeček, že prostě z jedné strany barák, z druhé strany nějaký lešení. Že je to absolutně nefunkční, že tam sice ano, hrají za nějakého policajta a baví se tam s nějakýma lidma, ale ty lidi jsou takový jako... No, vypadají trošku jak spoustu druhý. Jo. Takhle dělají, jo, prostě vypadají úplně hnusně a samozřejmě nemají žádnou mimiku, nějak se nehejbou. Celý to bylo prostě jako hrozně divný a opravdu jako to ani nebylo cenově dobře nastavený, prostě 10 dolarů, respektive 7,50 euro je fakt jako hodně za takovouhle blbost, takže hráči logicky o tom tak jako začali mluvit na sociálních sítích, někdo to bral jako žert, někdo to spíš jako nechápal. A co svět nechtěl, hnedka v pondělí, to znamená vlastně před dvouma dnama, tak ta hra ze Steamu zmizela. Byla vyškrtnutá večer našeho času, na Steamu prostě zůstalo pouze to komunitní centrum s těma fotkama a obrázkama a teď se hráče začali ptát, proč, co je ten důvod. No a ten důvod není překvapivě nutně jenom to, že se ta hra jmenovala Cyberprank 2069, že používala poměrně podobný nebo skoro až shodný logo v úvodu té celé kampaně, logo samozřejmě shodný se hrou od CD Projektu, ale ten důvod je zřejmě v tom, že vývojáři změnili popisek pak u té hry a vlastně napsali, že kdo si tu hru koupí do 22.7., tak od nich darem na Vánoce dostane kopii Cyberpunku 2077. Tyhle Vánoce, jako darem, jako že jim dají gift, jako jo. A asi nějakou předobědnávku. A taky napsali, že kdo napíše nejvtipnější pozitivní recenzi, tak možná od nich dostane i taky nějakou sběratelskou edici toho Cyberpunku. Skoro už zavání nějakým podvodem, i když jako kdo ví, co jsou to blázni, který to chtějí rozdávat. Ano, a to je právě ono, to jim srazilo vás, protože tohle je vysloveně proti pravidlům. Ty jakožto člověk, který vydává něco na Steamu, tak nesmíš nabádat ty hráče a jako snažit se uplatit, aby ti napsali nějakou recenzi, na tož pozitivní nebo nějakou vtipnou, nebo jak tady psali. Jo. Takže to byl vlastně ten hlavní problém, proč to bylo zrušený. Valve se k tomu ještě v tuhle chvíli nijak nevyjádřili. Vývojáři z neexistujícího studia Cyberpath vlastně taky ne. Nikde jako žádný stanovisko vyhledání není. Zůstala vlastně jenom, jak už jsem říkal, ta komunitní stránka s těma rozbitýma obrázkama, nějaký sarkastický jako poznámky v komentářích a v diskuzi o té hře. Pár takových jako zbloudilých dotazů, jestli to je jako pravda, jestli jako opravdu dostanou ten Cyberpunk 2077, tak já si myslím, že nedostanou. A co taky zbylo, tak je to už mnou zmiňovaný respektive ta položka historie na tom SteamDB, kterou jsem si procházel, a tam se měnilo všechno, že jako v průběhu zápisů na tom Steamu, takže se měnil třeba i ten popisek, který v těch prvních verzích začínal "This game will be breathtaking", že jako s odkazem samozřejmě na Keanu Reevese během vystoupení na konferenci Microsoftu, a když tam popisoval samozřejmě to, že ten fanoušek je breathtaking a prostě bláznivina, blbost a jenom takový varování pro vás, jako fakt neskákejte prostě nalep nikomu, kdo je na internetu a snaží se vás něčím takhle oloudit. Myslím, že o tom ještě bude v závěru pár vět. Tak já pro vás mám takovou smutnější zprávu, a sice, že australský studio Defiant končí, jsou to autoři série Hand of Fate, ale tenhle ten konec přece jenom ozdobili takovým docela zajímavým střípkem. Asi nejdřív si odbídeme teda ty smutné věci. Tohleto studio fungovalo 9 nebo 11 let, prostě přibližně dekádu, sídlo v australském Brisbane a zaměřovalo se na takový jiný hry. Ostatně samotní autoři to jako nikoli přiznávají, ale vlastně se v tom rozloučení tímhletím chlubí a taky trošku na to poukazují s tím, že vždycky věděli, že nebude pro ně lehký s takovýmhle typem produkce a s takovýhlema titulama prorazit, ale že se o to jednoduše chtěli pokusit. Asi nejvíc vešli ve známost právě díky těm hrám Hand of Fate 1 a 2,
Ty hry byly poměrně dobře hodnocený, ale samozřejmě to publikum a fanoušky si hledali docela obtížně, protože konec konců na tom poli těch titulů, kterým nějakým způsobem vychází ze stolních nebo karetních her nebo se inspirují jejich mechanismama, je poměrně dost a i si myslím, že jsou hráči poměrně dost vybíraví a jsou takový jako ostražitý. Určitě. Konec konců prostě zdaleka ne každý tomuhle tomu žánru prostě úplně holduje. Oni podotýkají, ti autoři, že ten herní trh se taky za těch posledních let hodně proměnil a oni, že jednoduše nedokázali dost rychle na tyhle ty změny reagovat a přizpůsobit se jim. Ale současně se tak trošku hájí i v tom smyslu, že možná částečně ten konec lze přičíst na vrub i tomu, že se snažili, když to studio zakládali, vybudovat skutečně jako etický tým nebo společnost, která bude správně jednat se svýma zaměstnancema, že nejenže najdou ty nejlepší lidi ve svém oboru, který jim budou pomáhat ty hry vytvořit, ale že patřičně se budou pak k těm svým zaměstnancům a k těm svým pracovníkům chovat, čímž asi Define Studios naráží samozřejmě na ty všemožné kauzy o tom, jak v některých velkých korporacích můžou vývojáři čelit nějakým třeba neúnosným pracovním podmínkám, což je něco, čemu se oni chtěli tedy s ohledem na tohleto vyhnout. No a závěrem, abych teda jako přešel k něčemu, co je možná pozitivnější, když uvidíme, jestli to bude mít nějaký závěr. Kromě toho, že se pochlubili tím, že nekončí tak úplně, že budou fungovat v nějakým udržovacím módu a budou dál podporovat ty stávající hry, což si myslím, že je poměrně velkorysý a vždycky tu existuje jistá jako jiskřička naděje, že třeba se objeví na obzoru nějaký investor ve chvíli, kdy to studio se úplně nevyprázdní, úplně nepřestane fungovat. Oni udělali něco, co nebejvá zvykem, protože dost často se až po zrušení nějakého studia, ale s odstupem třeba několika let dovídáme o tom, že tam byly nějaký projekty, na kterých ty vývojáři pracovali, co to mohlo být a už třeba k dispozici nejsou ani videa, ani obrázky, jenom se o tom mluví. Ale Define Studios se na oficiálním YouTubeovém kanálu pochlubili poměrně hezky vypadajícím videem ze hry, na který pracovali teďka a kterou prostě asi plánovali vydat nebo která měla být tím jejich příštím titulem. Ta hra má moc pěkný název, jmenuje se A World in My Attic, to znamená svět v mým podkroví nebo na mý jako půdě nebo něco v tom smyslu. A měl to být, zdá se, nějaký další pokus o skloubení digitálních her a těch stolních her, případně karetních her. To video vypadá vážně moc dobře a vypráví příběh rodiny, která se právě nastěhovala do nového domu. Trochu mi to připomíná Jumanji, přičemž ten hlavní hrdina, respektive hráč, měl na půdě tohoto domu objevit nějakou zvláštní magickou hru, právě a la Jumanji, která, nebo jejíž svět se skládal z hexů a je vidět, jak se tam jako v té ukázce minimálně ten virtuální svět, nebo ten digitální svět té videohry vlastně stvoří z té stolní hry, kdy ten člověk ty jako hexy nějakým sem poskládá a ve chvíli se s tou postavou začneš po tom světě pohybovat, tak ten svět skutečně nějaký ty hexy tvoří a doprovodný komentář mluví o tom, že je to svět, který je v nějaký nouzi a hledá hrdinu, což mi zase třeba připomnělo odkaz na Nekonečný příběh. A musím říct, že jako obvykle jsem takový docela netečnej ke konci těch studií. To mě samozřejmě mrzí, ať už lidsky nebo profesionálně, že ty lidi přijdou o práci, že ten tým už nebude moc dál fungovat, ale moc se jako nenechávám unášet tou nostalgií stran toho, je, na čem asi dělali a to mohlo být dobrý a oni už to nikdy nedokončí. Tahle ta hra prostě strašně jako rezonuje s tím, co já mám rád, že mi úplně jako přišlo najednou strašně líto, že si tenhle ten titul nebudu moc vyzkoušet. A doufám, že třeba v pozadí někde někdo uvažuje o tom, že to video nezveřejnili jen tak, ale že smyslem toho videa má být třeba zaujmout nějakého případného investora, který by třeba tenhle ten titul vzkřísil. Protože jakkoliv samozřejmě o něm nemáme my žádný oficiální další podrobnosti a řadu těch věcí lze maximálně dedukovat z té upoutávky, tak mi prostě přišlo jako strašně originální a ten svět by mi přišel strašně jako jedinečný tím, jak jako každý ten hex nabízel jiný prostředí, jeden byl jako poušť, jeden jako hora nějaká nebo nějaká jako horská oblast a přitom jeden navazoval na druhý a ty je vidět, jak ten hrdina se mohl v té oblasti pohybovat a zároveň viděl ty ostatní hexy, ne jako ten svět jako takovej, na rozdíl třeba od Fable. Tak budeme si přát, aby to třeba opravdu došlo do nějakého dovršení. Moje předposlední zpráva, ta se týká filmů, takové malé filmové okénko. Dave Bautista, herec, kterýho asi teďka z poslední doby znáte jako Draxe z
Strážců galaxie. Strážců galaxie, děkuju. Tak Dave Bautista se moc chce dostat do filmu Gears of War. O tom samotném filmu my nevíme mnoho. My víme jenom, že jako ty koncepty a ty nápady jsou tady už od roku 2007, tuším, nebo kolik, prostě strašně dlouho, co je ta série živá, nebo kdy se tak nějak tvářila, že zaujme. Poslední známá informace je ta, že prostě práva teď má Universal a ten film víceméně znova potvrdili, že prostě něco takového jako bude, chystaj a tak dál. Čili Dave Bautista se snažil v uplynulých dnech a týdnech na takových jako strašně divných místech, nejrůznějších jako rozhovorech absolutně nesouvisejících s videohrama na to, že s filmem Gears of War, vždycky jako poukázat, že jako má hrozná videohry a Gears of War a že bych jako tam jako chtěl jako hrát. A samozřejmě si toho všimli fanoušci, všimli si toho i filmový média v zásadě. A tak o tom jako napůl vtipkovali, jo, a vždycky ho interpretovali samozřejmě, jo, že prostě jako jo, tak on tady něco takového říkal, byl by vlastně dobrý a fotky Bautisty a Markuse Fénixe, protože to je postava, kterou on chce hrát vedle sebe, jo, hráčům a fanouškům to dává smysl, je to naprosto logický, ale lidi z Univerzlu prej mlčej a vůbec ho neoslovili. A on už to taky moc jako nevydržel a pod jeden z tweetů, který znova zmiňoval právě tu nějakou jeho snahu dostat se do toho filmu, tak už napsal jako lidi, fakt díky, že o tom píšete, já už jsem zkusil snad úplně všechno a furt to nevychází. Takže takhle se jako veřejně postěžoval. My jsme si s Jirkou dělali tak trochu legraci, že další fáze tohohle přesvědčování bude taková, že se Dave Bautista brzo objeví ve vlastnoručně vyrobeným cosplay Markuse Fénixe, natočí nějaký jako video, v rámci kterého ukáže, že prostě na to má. Tak ostatně jako on tak skoro vypadá, jako on je hodně svalnatý, jo, prostě jako asi by to bylo dobrý, nebo je to logická volba, ale lidi z Univerzlu prostě vůbec jako nezveřejnili nějaký cast a nic takového a pokud nad tím přemýšleli, tak to vědějí jenom oni. No a ta druhá informace ze světa filmu, ta se týká jinýho svalovce, Rocka, respektive Dwayna Johnsona, herce, kterýho jste teď naposledy mohli vidět v tom šíleném zpracování nový verze Jumanji, tak hezky jsi to zmínil, tak já myslím to horší Jumanji. Tenhle ten herec sice nikdy nemluví o tom, že miluje hry a že by chtěl hrát v nějakém filmu, ale creative director Borderlands 3, Paul Sage, v rozhovoru pro VG247, dostal právě dotaz stran toho filmu, který byl taky potvrzený, že vzniká, producentem je Avi Arad, jeho syn Ari Arad, v roce 2015 se o tom mluvil na začátku, nebo jakoby poprvé nějak víc a teďka bylo zaznovalo jako ubezpečeno, že to skutečně vyjde. Tak Paul Sage právě dostal dotaz, kdo by měl hrát Claptrapa, tedy takovou tu známou postavu, takového toho ironického, vtipného malého robota, koho by si představoval, koho by chtěl. A Paul Sage nejdřív řekl, no hele, lidi od nás, kteří tady jako dělají dubbing pro to, že jo, vybírají ty herce, řekl, hele, Claptrapa zahraje kdokoliv. Ale kdyby si měl vybrat, tak to bude Rock. Ale bez kostýmu. To těžko říct, jak to přesně myslel, protože Paul Sage v tom rozhovoru a vlastně ani nedostal žádnou další otázku, ale on sám to nějak nerozebírá. Vůbec žádný vysvětlení, čili rozhodně to neberte jako potvrzenou věc, že by zrovna Dwayne Johnson měl hrát Claptrapa, tedy spíš hlasem dubovat Claptrapa. Já vlastně ani nevím, jestli je Dwayne Johnson jako vtipnej, nebo jestli má vlastně jako dobrý hlas, protože jsem ho nikdy jako neviděl, asi jsem ho nikdy neviděl v originále, nikdy něco mluvit, nevím, myslím, že i to Jumanji jsme právě sledovali s dubbingem, takže nevím. Každopádně je to spíš jenom přání Paula Sage a možná jenom vtip. Na YouTube se objevila dvě moc pěkná videa a ty zachycují v běhu prototyp nějaký hry s vetřelcem. Paráda. Respektive point and click adventuru, retro adventuru v pixel artové grafice, která se inspirovala tím původním prvním filmem z roku 1979. Nemyslím si, že jde úplně o náhodu, protože znova to připomínám, na rok 2019 připadá 40. výročí značky Alien. My jsme se při té příležitosti dočkali jednak té nový komiksový minisérie od Dark Horse, dočkali jsme se Alien Blackout, nový mobilní hry, o kterých jsme si tady taky povídali a dočkali jsme se poněkud nečekaně taky seriálový adaptace survivor hororu Alien Isolation od Creative Assembly, což bylo docela dost zvláštní. No a nadále čekáme na nějaký první konkrétní informace o tojí střílečce lomeno MMOčku, na kterém pracují Cold Iron Studios, což je nový studio, ale tvoří ho veteráni ze studia Crypty, který vytvořili třeba Star Trek Online. A proto se nejrůznější fanoušci taky samozřejmě na konto tohoto výročí rádi chlubí svými vlastními komunitními pokusy. No a mezi ně patří i uživatel, který si říká JJ1992, který vytvořil technologický demo, který my si nemůžeme vyzkoušet, nejde stáhnout, můžeme ho jenom obdivovat prostřednictvím té dvojice videí. Nazval to Alien Perfect Adaptation, vetřelec dokonalá adaptace a vlastně to je název, který teda
je vlastně trochu neohrabaný, ale jinými slovy docela dobře vystihuje to, o co mu jde. On by totiž rád vytvořil adventuru, nebo zkoušel si vytvořit adventuru, která by dokonalým způsobem zreplikovala ty události filmu z roku 1979. Takže my máme možnost vidět, jak se hráč, respektive on, ovládající Ellen Ripleyovou, pohybuje po palubách lodi USCSS Nostromo. Nejsem to zvyklý, to říkal celým tím kolem. Nostromo. Prostě po palubě lodi Nostromo, jak navštíví můstek, jídelnu, jak se pohybuje okolo těch kryogenických komor a navštíví dokonce i tu matku, že jo, v takový ty její speciální jasný. Místnosti. Zajímavý je, ale jak o tom uvažuje, že on třeba si vysnil, že by bylo docela dobrý, kdyby v té jeho adventuře bylo možné pomoci přežít i dalším lidem, nejen Ripleyovi a nejen kocouru Jonesovi, ale že by si mohl zachránit i někoho dalšího. Možná by dokonce teoreticky mohlo jít ovládat i někoho dalšího. Pokud jde o styl té hry, tak on sice se odvolává na pixel art, na retro adventury, ale klasiky od LucasArts nejsou tím jediným, co ho inspirovalo. On by si přál, aby ta jeho hra, pokud by měla vzniknout, tak aby obsahovala hádanky a inventář a nevím, kombinování předmětů ve stylu, jak jsme byli zvyklí z 90. let a kupříklad z Adventure od LucasArts, ale na druhé straně se mu líbí taky hry třeba od Telltale a rád by, aby systém dialogů a rozhovory a ta narrativní linka spíš připomínala tyhle ty moderní interaktivní filmy než klasický point and click adventury. A na to, kdyby jako on si mohl přát, tak říká, kdyby se měl víc lidí, kteří by byli ochotní se na něčem takovým podílet, tak bych to udělal ještě tak, že NPCčka, a toho on asi není jakoby schopen, já z toho dedukuju, by mohla nějaký dílčí rozhodnutí dělat sama v té hře. To aha. Znamená, že by se část toho filmu mohla odvíjet úplně jinou cestou, nejen v závislosti na rozhodnutích, respektive úspěšnosti tvých akcí, když jsem tady předznamenával to, že někoho chráníš, ale že třeba ten příběh toho vetřelce by se v určitých bodech mohl odvíjet jinou cestou, i když by si ty sám do ní nezasáhl. A já si typicky představuju moment, kdy oni třeba sestoupí na ten planetoid LV-426 a ta posádka se rozdělí a někdo jde zkoumat ten signál a někdo zůstane na té lodi a že by kapitán Dallas v té hře mohl rozhodnout o jiném složení toho výsadku. Jasně. A že by se toho výsadku mohla účastnit třeba ta Ripleyová a že by tam mohla zemřít, nebo respektive, že by mohla zemřít krátce poté, že by to byla třeba ona, kdo by byl první infikovaný, anebo nebyla, ale prostě, že by ta cesta tou byla hrou mohla jinačí. Procházet jinak a na základě toho, že by taky tam byl potenciál pro znovu hratelnost, že by každý ten průchod tou hrou mohl být trošku jiný. Jak jsem říkal, k dispozici jsou jediný dva klipy, ten druhý ten ukazuje i interface té hry, kterým se teda jednoznačně autor odvolává zase na ty klasiky, to znamená relativně velký jako tlačítka, navíc nad rámec toho, co jsme zvyklí vídat třeba z Adventure s Indiana Jonesem, tam je ale ten proslulej detektor pohybu, který pochopitelně k vetřelci neodmyslitelně patří. On říká, že mu to funguje na PCčko, ale neslibuje, bohužel, že tuhle tu věc někdy dokončí, je to samozřejmě obtěžkaný taky tou licencí, no, takže potenciální hrozbou, že se Fox ozve a tomu by to určitě neuniklo, zvlášť kdyby to mělo být úspěšný, protože je to 40. výročí a protože chtějí sami rejžovat peníze, blbý, ale říká, že by minimálně uvažoval o tom, že by uvolnil alespoň nějaký explorativní demo, který by nebylo hrou v pravém slova smyslu, ale umožnilo by ti prozkoumat ty jednotlivé koridory a ty paluby té lodi Nostromo. Takže i když toho nevznikne plnohodnotná hra, tak snad třeba tohle. A já musím jenom říct, že mi přijde, že ten pixel art, jakkoliv samozřejmě by nebylo ho možný na poli počítačový nebo herní grafiky dosáhnout v roce 1979, jo, že ten jednoznačně se odvolá až na závěr 80. let nebo raný 90. léta, tak mi přijde, že k tomu retrofuturismu a atmosféře vetřelce se úplně perfektně hodí a že by to bylo jako krásný skloubení toho sci-fi pojetí a něčeho jako starého, protože my už leco z těch vetřelců vnímáme jako vlastně takovej archaismus, konec konců na tom i stála ta estetika Alien Isolation, že to byla určitě vlastně retro futuristická hra. Tak jsem vás chtěl jenom vybídnout, že pokud byste hledali něco podobného, tak i když to není adventura, protože ze světa vetřelce žádná point and click adventura neexistuje, tak se zkuste podívat po hře Vetřelec 3, která vyšla na všechny možný 8 a 16 bitové platformy, namátkou prostě NES, Mega Drive a tak dále, mám pocit i nějaký cestovní, protože tam má jako velice podobně zpracovanou estetiku a vychází samozřejmě z příběhu toho třetího filmu, vyšla na přelomu let 92-93 v závislosti na tom, po jaký platformě byste sáhli. Poslední zpráva malinko navazuje i na to, co už jsem prostě říkal u toho cyberpranku, to znamená nevěřte všemu, co se na internetu objeví. Týká se informace, kterou jsme vám přinesli, ale mluvili jsme o ní jako o spekulaci a vyjádřili jsme i nějaké pochyby na tu informaci. Jednalo se o
náznak toho, nebo slib, příslib, že se v Rockstaru pracuje na jednak DLCčku pro Red Dead Redemption 2, tedy nějaký příběhový DLCčko, navíc teda mělo být DLCčko s mimozemšťanama, ale co bylo ještě zajímavější, že se údajně pracuje na remakeu nebo nějaký obsáhlejší předělávce Red Dead Redemption 1, té předchozí hry v rámci téhle dlouhé Red Dead série. Tyhle informace byly fake, byly podvrhem. Alespoň tak, to tvrdí člověk, který je sám pustil do světa, ten člověk s přezdívkou Throwaway 111 3454, který na Redditu napsal, že to byl experiment, že si chtěl vyzkoušet, jak jednoduchý je manipulovat s hráčema a s herníma médiama a jak všemu jako věříme. A tak proto tam popisuje docela jako obsáhle, jak si to teda celý vymyslel, že jako přidal něco, co vypadá jako, že je dost důvěryhodný, a něco popsal zase hrozně jako vágně, řekl, že to má od kamaráda, který pracuje v Rockstaru, což taky bývá často v rámci těchto různých spekulací taky zmiňovaný nebo akcentovaný. A že byl vlastně jako rád, že se ten experiment podařil v první fázi, že to ani moc jako nečekal, ale že když poté, co to tam teda napsal na ten Reddit, se vrátil druhý den, přihlásil se, že mu praskala ve švech ta notifikační schránka, kde prostě viděl, že na to reagovalo strašně lidí, tak jako byl překvapený, pak zjistil, že se teda o tom píše i na webech, že dokonce někdo o tom natočil to video a že ho to jako začalo šokovat. Jo, to jsou jeho slova. A najednou mě začalo šokovat, kolik lidí v tom jako vidělo něco skutečného a kolik jako naděje jsem v těch lidech vyvolal. To mě přišlo úplně strašný a proto jsem si řekl, cituju samozřejmě tady Throwaway, že vyjdu s pravdou ven a řeknu vám, že jsem si to teda celý vymyslel. Samozřejmě jsou lidi, kteří říkají, že je to druhá část toho experimentu. Že skutečně zná kamaráda, který mu tohle říkal a že jako pak to vpálí jako znova, ale většina těch reakcí je spíš taková jako naštvaná, bez ohledu na to, že prostě spousta spekulací nepřiznaně je takhle vymyšlená, vyfabulovaná, ale že prostě se k tomu jako přiznal, tak spousta lidí ho označuje za lháře, že je to jako podvodník a že takhle by to fakt být nemělo. A spoustu taky lidí jako říká právě to, co už jsem naznačoval, že jako to máte z toho, že všemu věříte. Ale tady bych se rád postavil na obranu, aspoň trošku, ať už těch fanoušků, který prostě spekulacím věřej, anebo i nám v zásadě, lidem, kteří o tom někoho dalšího informujou, že já si myslím, že to vychází ne z toho, že bychom jako inklinovali k nějakým fake news nebo něco takového, ale prostě to jako vychází z té kultury, která prostě kolem těch videoher, a hádám, že asi nejenom kolem videoher, ale i kolem nějakých dalších odnoží zábavy, jako jsou třeba filmy nebo seriály, když asi ne tak moc nebo v takové míře jako tady ve videohrách. Prostě tady je, takhle to prostě tady je, takhle tady prostě vzniklo. Ty firmy s tím kalkulují, často sami i pak někdy zpětně přiznaně, jo, v nějakých náznacích pouští do světa něco, co prostě se považuje nejdřív za nějaký rumor, ale pak je to pravda. Jo, to, že to nekomentuje, že toho prostě každý den je tolik. Já si myslím, že to je součástí kultury, že mě to neuráží. A jenom bych ještě rád jako potrhnul, že my vždycky, když se bavíme o spekulacích, vždycky, tak vždycky říkáme, abyste brali jako spekulace. Často vyjadřujeme i nějaké obavy a pochybnosti sami za sebe po odříkání té dané zprávy. A rozhodně to neznamená, že prostě jako jsou to nějaký fake news nebo nějaký lži, nebo snaha vás nějak jako mystifikovat a manipulovat s váma. Ale pro jistotu vám nic neřekneme o tom singleplayerovým zrušeným DLCčku pro GTA 5, ve kterým měli být zombíci. Což jsem si nevymyslel právě teď, to je skutečně zpráva, která dneska cirkulovala po internetu, ale navázat na tvoji zprávu, touhle zprávu by mi přišlo poněkud skandální. A já to úplně uzavřu tím, když se malinko vrátím jenom k tomu, co se děje kolem kasína v teďka novým rozšíření pro GTA Online, o který jsme samozřejmě psali a zároveň natočili video včera, takže informace tam najdete, to je jasný. Tak se mi líbilo, že někdo z komentujících na našem YouTube kanále pod tím naším videem napsal: OK, tak já jdu hrát prostě do kasína v Mafii 1, čau. Tak to se mi moc líbilo. Klasik. To se mi moc líbilo. Oceňuji. Tomu jsem dal srdíčko, takže tak. Dobrá, jsme na konci. Mějte se moc hezky, uvidíme se u nějakého dalšího videa. Ahoj. To bylo rychlý. Ahoj.